Ahoj lidi, jmenuji se Veronika Ostrovská, dneska má svátek Veronika. Má tady dárkovi, je to je moje svátek a tady novinka shin.cz. Já jsem viděl pěknou koupit si plišáci a tady novinka, ten mě ta králík, Milý Čemlí. Protože je to moc roztomilá, je to pěkná králíka, je to roztomilá. A tady další Sporkys Pinky, ten růžový králík. A Sporkys Jevin. Sporkys ten Jevin, ten mikina. A ještě další ruce a nohy. Pinky a Jevin, ruce, nohy, tělo. To asi je všechno už hotovo. Tak, a teď už můžu si otevřít ten balíček. To jsou tak pěkná je králíka, je to roztomilá. A tady ty čečně. A ještě další Sporkys Jevin a Pinky. Je to tak hezká, to je Pinky. A tady Jevin. To je Jevin. Protože mi se to líbí růžová a modrá. Spíš já si moje láska. Pinky a Jevin, lásky. The Pinky Sporkys. A Jevin. Toto je Jevin. To je tak hezká, ty jsi milou láska. Já líbí se růžový a modrý. Ten barvy. A to je pěkná roztomila. Děkuji moc, že tak viděla se to, líbí se a moje svátek 7. 2. února Veronika svátek. Děkuji moc, že jste tak hezká na plišťáci a klidně dostaví subscribe, like, líbí se a děkuji moc, že se moc líbí se a užij si další video. Ahoj!